Zdravím, dámy a páni, jsem Edru, vítám vás dalšího dílu u hry Mafia 1 Remake. Naposledy jsme skončili u kněze, ten byl už docela dlouhý, docela to šlo, takže uvidíme, jaká pokračování nás čeká vlastně tentokrát. Intermezzo. Kriste pane Tomy, když se mi tu doznává, tak přestřelce v kostele. A to ještě nejsme u nejhorší. Víte, že bych vás klidně mohl sebrat a strčit do lochu, kde prožijete i důchod? Možná. Pokud vám to soud uvěří. A nedozvíte se, jak to bylo s modelem. Omlouvám se za zdržení, pánové, zrovna mi začala šichta. Co si dáte? Dvakrát obědové menu. A další kafe. Nebo víte co? Přineste nám celou konvici. Tak fajn, došli jsme už docela daleko. A co se rozpoutalo po tom kostele? To je právě zvláštní. Vlastně se nestalo vůbec nic. Vždycky jsem měl za to, že Salieri někoho uplatil, protože se to neobjevilo ani v novinách. Jenže jsme museli na pár měsíců zmizet. Policajti nám chodili do baru, jen aby nám ukázali, že jsme pod dohledem. A Frank zjistil, že Morello pomáhá Gilotimu se znovu zvolením, jen aby mohl jít po Donovi. Získali jsme nějaký Morellovy účetní knihy. Ve 33. se mu vedlo skvěle. Ten Schmidt věděl, že krvácíme dřív než my. Drželi jsme se při zdi a on nám zatím postupně přebíral kšefty. Nejdřív nenápadně. Tu a tam zmizelo pár autáků. Nejlepší člověk si dal na kuráž a sjel z mostu. Jeden z pravidelných zákazníků zavřel krám a zmizel na venkov. A to vám nic nedošlo? Mně ne. Paulí možná něco tušil. Ale i s policajtama za zadkem a čím dál drzejším Morellem jsme pořád vydělávali slušný prachy. A když chtěl být Don hlavně nenápadnej, tak jsme krom chlastu a nějaký zábavy neměli co dělat. A kdykoliv jsem zašel do Salieriho baru, byla tam Sára. Takže to byl dobrý rok. Dokud Frank... Coletti, Donův konsiliéry? Jo, přesně ten. Postavil mě do latě. Vlastně nás všechny. Ve městě se o vás začalo moc mluvit. Jo, včera jsme se trochu porvali, ale o nic nešlo. Hospodské rvačky mě nezajímají. Jak to vypadá, když přijdeš do klubu a všem kupuješ pití? Vždyť ty prachy musíme nějak utratit. Tak je prosázej na dráze. Nebo vyveď holku za kulturou, nebo je investuj. To se mám stát nějakým žralokem z Wall Streetu? Nebuď drzý, Tome. Snažím se ti vysvětlit, jak se věci mají a jak se nenechat semlít. Měl jsi někdy psa? Jasně. Malýho podvraťáka. Když mi bylo 9, předtím, než jsem přišel ze Sicílie, měl jsem nádhernou fenu sicilského chrta. Měla úžasnou srst. Rychlejší fenu bys nenašel. Tak jsem potkal Dona. Začali jsme spolu dělat závody. A sázeli jsme na ní drobáky a patrony. Nenašel se pes, který by jí předběhl. Nikdy neprohrávala. Až jednoho dne ano. Přišli jsme jen o kapesní nůž, ale Dona jsem nikdy neviděl tak vytočeného. Dostihlo jí stáří? Ne. Zabřezla. Začala hárat, utekla ze dvora a vystřídal se na ní každý pes ve městě. Jsi jako ona, Tome. Kdykoliv máváš penězi v baru, jsi jako ta hárající čuba a všichni okolo s tebou chtějí vymrdat. A jakmile vymrdají, jsi nám k ničemu. Rozumíme si. Vyjádřil ses jasně. Výborně. Musíš myslet na svou kariéru. Hele, Pauli už je sice na vrcholu, ale nařízení nemá vůbec žádný buňky. Sam je loajální, ale nemá žádnou vizi. Ale ty, Tome, ty bys mohl tohle město jednou řídit. To mě těší, Franku. A co se stalo s tou Fenkou? Do ní chtěl utopit. Zlomil jsem mu nos.
Tady si vystoupím. Pozdravuj ode mě Sáru. Výlet do přírody. Tenkrát měl všechno na starosti Frank. Plány, rozkazy, prachy. Volal kdykoliv, ve dne i v noci. Tommy! Frank říkal, že na něj máš počkat vzadu v garáži. Asi pro tebe má kšeft. Díky, Luigi. Sára vaří, tak ti něco přinese. Tom dešti? To je tak hodná holka. Uvidíme se zítra, Luigi. Okej. Jasně. Když byl šéf ještě u Peponeho, povolali nás jednou klid. Jdeme ještě za Malfem, jo? Že jsi počkal. Museli jsme s Donem projít čísla za poslední měsíc. Jasně. Tak o co jde? Chci, abys Samovi a Pauli mu pomohl s dnešní dodávkou zboží. Dobrý zboží? Přímo z Kanady. Kde mě potřebuješ? Sam čeká na naše přátelé na farmě severně od města. Pauli dohlídne na přesun nákladňáku se zbožím, ale chci, abys jel s ním. Další oči se budou hodit, aby šlo všechno hladce. Tak fajn. U Ralfa si vem auto a vyzvedni Pauliho ve skladišti. Kdyby nastaly potíže, má sebou bouchačky. Jasně, Franku, bez problému. Dobrá. Hlavně to doveste v jednom kuse, Tome. Don už si jednu bednu rezervoval. Okej. Čau, Ralfe, teď mám zase nějaký další časáček. Jdem si... Jestli chceš, Tome. Nocuješ, Ralfe? Já spím, když spí Frank. Hele, ten nás teď dře. Morello nám přebírá kšefty všude kolem, Ralfe. Kšeft s kořalkou je naše doména. Musíme se udržet na špici. No jo, já jen opravuju káry, Tome. Vyměnil jsem zase značky. O opatrnosti není nikdy dost. Čau, ráno. Jasně. Okej, díky, Ralfe. Tomu ještě něco přidal, ne? Chýmu. Okej. To je stejně dobrá kára. Výlet do přírody, no. Tak to jsem teda zvědavý. Pohřebák. Hello there! To jsem nečekal, takovouhle zátarasu tady docela i.
Utíkejte! Běžte! No sledovaný jenom, že pohodě. Dobré pohoda, tyjo. Asi jo, no, by mělo být v pohodě. Jasně. Okay, tak to zase trošku rozpálíme. What the fuck? To člověk fakt nikde neví. Tam tu hoši. Poběž, Tome! Hele, kurva, dávej pozor! Zrovna jsem uschnul. Promiň. Znáš to tam? Jo. Na té farmě už jsme párkrát něco přebírali. Neboj, kromě kravinců a kořálky tam nic není. Tentokrát to bude snadný jak facka. Kluci naloží jauťáky a hned se zase vrátíme. Tak ať je to rychlý. Ještě pak něco mám. Aha, takže jdeš za Sárou. Noční šichta u Luigiho dcerunky. Ty seš teda kajour. Jeden den holce zachráníš panenství, aby si ho druhý den sebral. Nech toho, Pauli. Ale no tak. Dělám si strandu. Je to hodná holka. Usadíš se a ona už si tě srovná. To na mě čeká doma gauč. Ale zajímalo by mě, co by nám mohla říct o Fotříkovi. Luigi býval ve svý době chladnokrevnej zabiják. O tom nevím. Víš, že v baru pomáhala už jako malá holka? Vsadím se, že toho spoustu viděla. Nejspíš o našem biznise ví víc než my. Ví toho dost na to, abyste mě na nic neptala. To je dobře. Nechce, aby ze sebe dělal vola. Bože, už za tohle by si měl vzít. Do hajzlu. Tady měl čekat sám, ale není tu. Něco tu smrdí. Se z toho hned neposer, Tome. Nejspíš se schoval před deštěm. Nebo někde chlastá kořelku. To by ho probralo. Nikde nikdo. Tak fajn. Jdeme ho najít. Jestli je ten hajzl jenom někde nalitej a já si zprasím novej oblek, tak ho vážně zabiju. Tady, pro jistotu, kdyby měl Frank pravdu. Já skočím pro kluky a vyzbrojím je. Ty zatím zjistí, co se děje. Za chvíli jsme tady. Tak jo, jdeme na to. Tady je stopy. Jdeme hledat stopy. Dneska to... Čtvrtina lidí bez práce. Vládní zpráva nevěstí konec útlumu. Dosavadní opatření nezastavil ekonomický pád. Nezaměstnanost se drží na 25%. Exekuce zemědělských podniků jsou na dvouletém maximum. Drobní zraníci se musí pořádat s dvojitou hrozbou v podobě finančních těžkostí a písečných bouří dusících oblast High Plains.
Prezident reaguje návrhem nové legislativy pro stabilizaci bankovního systému. Ty někdo čekal. No, tady něco je. Platíme chlapa, aby to tady držel. A on už ani nepředstírá, že se tu hospodaří. Tohle se mi nelíbí. Výstřižek z novin. Pohřešovaný farmář nalezen mrtev. Lost Haven, Illinois, 17. června, 2 měsíce pohřešovaný Harry Smith. Byl dnes okresním koronerem Lost Haven prohlášen za mrtvého. Bezúspěšné pátrání vede k farmářovým otcem a sousedy skončil před několika týdny. To v pokročeném stádiu rozkladu našli místní děti, které sbíraly jedlé houby a lesní plody v lesních kolem farmy Kops. Pan Smith nezemřel cizím zaviněním, protože byl nalezen s oprátkou kolem krku. Přežil ho jeho otec v pokročilém věku. Okay. What? Co za člověka zastřelí psa? No tak to by mě taky zajímalo, ty. Je to tu opuštěný. Falcon. Karlo Falcon, Empire Bay. První. Na tohle nemáme čas. Promiň, kámo. Hold to bude tím horším způsobem. Tak fajn. Honem sem! Mám ho v koutě! Nemáš kam zdrhnout. Hej, tady! Sejděte! Tento Megan. Au! Prohlédni se léčku, okej. Mně taky ne. Ale okej, lékárnička. Zpáteční telegram, kanadský telegram. Přijetý na 90. Cox Boulevard, Ottawa, 1. února 16.00. Zatraci z Kanady sejdeme se na obvyklém místě. Strýček je šťastný, že je dárek na cestě. Byla to léčka. To jsem já. Pauli, kde seš tak dlouho? Hledal jsem sama. Ty jsi ho našel? Zatím ne, jen tady toho. Kanaďani. Sadím se, že v ostatní rejou držkou v zemi taky. A do prdele. To jsou policajti, Tome. Jak jsem to měl vědět? Odznak mi neukázali. Neřekli ani slovo. Určitě si je cáluje Morello. To je ale hajzl. Nemůže nám nechat jediný kšeft. Zapomeň na to, Tome. Musíme najít sama a vypadnout odsud. No, je to čím dál tím zajímavější. Tohle jsou sakra ostrý hoši.
Nejspíš cajti z pohraniční stráže. To háje. Vyzbrojení jsou slušně. Většina cajtů z Lozheven je proti ní prd. No. Spadovi Pauli ho najde sama. OK, tady nic. To se tě docela lek, ty jo. Tome, myslím, že Kanaďany jsme našli. Jsem sama? Ne. Tak aspoň něco. Lol. Hradský pas. Osobní popis, jméno, nom, jméno Joseph Tremblay, volání Stáčeč, místo narození Winnipeg, Kanada, datum narození 6. října 1899. Barva očí šedá, barva vlasů zrzavá. V pohodě. Bastardi. Bastardis? Tak. Jasně, OK, same. Pauli, jdu na to. Řekl bych, že máme nějakou stopečku. A nějaká detektivka. Dneska ze hraniční stráže, Georgie. Máme ze spolového zdraví, že Seller a jeho chlapi budou dneska večer přebíjet whisky. Náš společný nepřítel chce, aby tento import kanadských chlastů do města skončil. Chce, aby si byl se svýma chlapama na farmě, o které jsme mluvili. Před 21. večerní. Celou noc tam čekejte. Řekni chlapům, že nevadí, když budou trochu hrubější. Můžou si vzít nějakou kořelku se sebou jako před poděkování, že se museli vláčet tak daleko na jich. Dobrý den. Jo. Pohraničníci dělají pro Morela špinavou práci. A to jsem nemusel, jsem byl plný. Ok, Joši, tady už nikdo není. Jdeme dál. Jo, ten je náš, dobrý. Máme další. Prosím, nemůžu. Mami. Mami. OK. Vás jsem docela sundal. Na pána. Plakát o prodej farmy. Veřejný prodej. Zabavení farmy Cops a existuje firmy J. Smith & Son ze strany Grand Imperial Bank Lost Heaven dojde k prodeji movitého majetku na veřejné aukci konané v pondělí 1. srpna 2032. Oh, dabaj. Ještě jeden to vykopnout, říkáš, jo? Au. Mm.
Au. Další down. Jo, ok. Hele, tak já si beru lékárničku, jo? A jdeme na to. Jeden náboj. Jsem tak levej. Teprve tě dostali. Díky bohu, musíme k němu. Nějaký náboj, hoši. Tohle, tady byla mrtvolka. Staňte a hlídejte nám záda. Sejměte každýho, kdo se přiblíží na 100 metrů. Kromě nás. Hej, Pauli. Same! Co ti to ty kurvy provedli? Koupil jsem to. Bože můj. To je krve. Můžeš chodit? Ne. Myslím, že ne. Jasně. Dobrý, dobrý. Jen vydrž. Doběhnu pro auták a hodíme tě k doktorovi. Hlavně klid, Samé, to zvládneš. Tome, zůstaň tu s ním. Hned jsem zpátky. Bude to vteřina. To bude dobré, Samé. Přežili jsme horší věci. Jo. To rozhodně. Action is coming. Ty vole. Ta omezenost těch nábojů, no, mě tady tlačí. No, takže si nechám si ten barel pro horší část. Se všichni berou. Vyťazaj mi je, Tome! OK, no, tohle je těžší, než jsem si myslel. Odkud se všichni berou? Tak zej mi je, Tome! Bohužel jste mě našli.
Ale ne, prostě. Jejich moc. Jejich moc. Ale ne! Fuck toto ale. Jsou náboje. Ježíši Kriste, a kde je ten zatracený nákladák? Sakra. Máme tu fízli. Tony a Donnie taky? Jo. To je kurva masakr. Co sám? Je na tom furt stejně. Dojdu pro něj. Ty zatím hlídej. Doktora Pauli. Nekecej, Same. Hlavně mi tu nebreč. Držet. Dobrý, dobrý. Však si dáme zase dokupy. Bude to dobrý. Jasně. Pauli. Máme společnost. Tak jo. Naskoč. Jsem s tebou, Samy. Někde tam vzadu. Bude Thompson a nějaká munice. Až budou za náma, Tome, pošli je do prdele. Hlavně je nenech předjet. Hlavně je nenech předjet.
Tak jo. Ale tak toto ne, ne. Tohle bude ještě zajímavé. Já mám asi málo životů, co? Už si uvědomil. A co? Vždycky na ten jeden zásobník musím dát jedno policejní auto. No, tak to jsem moc ne tento. Au. Dobré, ještě další, než jsem myslel. A tentokrát já teda, no. OK. To mám všechno hlídat, ty vole, asi. Musím v dávkách. A moc víc už toho nevydržíme! Společnost.
Ale no tak. Okay, máme čtvrtku, no to moc jako nebude stačit asi. Tady je ten vrak velký. A tak to je motorka. No ale to mi moc nezbývá u toho auta. Tohle nedám. Až přestanou střílet, jo. Tak jo. Ještě čtyři? Tady, Tome, vytáhni sama ven, já jdu vzbudit doktora. Same. Zvládli jsme to. Už jsme u doktora. Tak to už máš u mě po třetí. Co tu děláte takhle? Jo, dobrý večer, mrzí mě, že vás budím, ale měli jsme malou nehodu. Máme tu zraněnýho.
Tak ho vemte dovnitř. Dobře, díky. Tak fajn. Já zůstanu se samým. Ty odvez ten nákladňák. A pak to zavol. Počkám. Tome, teď už je to na doktorovi. Nemá cenu, aby jsme se do toho srali oba. Jen běž, Tome. Budu v pohodě. Jo. Tak fajn. Tome? Dneska jsi byl dobrý. No, kdyby tam aspoň nějaký náklad byl vidět, že? Ten je totálně plný, koukám. Dobrý. V tom případě my pojedeme, dojedeme domů krásně. Dosáhneme na bytu. Jedeme k Sáře. Budeme povídat. Jedeme za Sárou. Dum. Může se ještě někde vykotlen, tě. Wow, dobré já, ale jako prší fakt znamenitě. Dobrá atmoška, když prší. I zastavují normálně schválně, tyjo, jenom aby ses vystřískal. Dojede to slušně. Predikce. Pohoda. Takže jen si. Tak ale děláš si z něj prdel? Chápete to? Proč nešel, nepokračovalo prostě? Trošku jsem to škrábnul. Ale líbí se mi, jak jdou ty lidi, že mají prostě ruku nahoře. Klobouk, aby jim neodlítnul. Oh fuck. Ale v tom remakeu to je tady mým policajtů. Saro, I'm here. Jo, počkat, to jde zazadu. Hmm.
Jdeš pozdě. Večeře je studená. Práce. Vezmi si mě. Dobře. OK, takže další kapitola za náma, výjde do přírody, takže budeme pokračovat příště, takže já doufám, že se vám ještě tím líbí, už to lajkla, zadešla komentáři, sdělíme se za přátelé a do další kapitoly, ne, to jsme prvovali.